Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte na kanále Absolute Card Collector a vítejte u losování soutěží za měsíc březen na našem YouTube kanálu. Máme aktuálně nějakých 10 hodin, takže si to vylosujeme mezi třetinem hokeje. Losovat. Přenechám caps lock, dobře první. Tak, a tady máme všechna jména, kde jste se zúčastnili v měsíci březnu a budeme vybírat postupně dva výherce boxu Upper Deck Clearka 2023. Pak je tam, myslím, Artifacts Blaster od sběratele karate.cz a poukázka na 500 k Top 4 Collectors na Groovebreaky, takže ještě dvakrát to zamíchám a jdeme na to, vybíráme prvního výherce boxu a prdek Clearka do hodnoty 2 500 Kč a ten získává uživatel Ondřej Vašíček 7747. Takže Ondro, velká gratulace, ohlasí se nám na e-mail, pošlu nám ideálně screen, že jsi odběratel našeho kanálu. Teďka vyřadíme, párkrát to promícháme a vybereme druhého výherce boxu Upper Deck Clearcut. Budu rád, když se pak podělíte, co jste v boxech měli, jsem samozřejmě zvědavý. Takže druhý výherce je Ferino 44, gratulace. Tak je to stejné, ozví se nám na e-mail nebo se screenem toho, že odebíráš. Tak a teď vybíráme výherce Blastu Artifact 21-22, který nám daroval Lukáš Hajek a jeho web sběratelkarate.cz. A ten získává Carlones.cz, takže Carlones je velká gratulace. A poslední je poukázka na 500 korun na Groovebreaky ve skupině Top 4 Collector, kterou nám daroval Martin Čupina. A tu získá dnešní poslední výherce. A tím je Martin Gregor 2924. Takže všechno podle mě nový výherci. Velká gratulace všem, ozvěte se nám na ceny, ideálně si to spojíte s nějakou objednávkou od nás webu. Ale samozřejmě vám to pošleme i samostatně. A pouze tedy zásilkovnou pošta je v tomto případě dost dražší i na Slovensku vůbec, takže napište si zásilkovnou, kam chcete poslat. A vy, co jste nevyhráli, nevadí. Teďka skončila dubnová soutěž, to budeme teďka vyhodnocovat. Chtěl jsem zveřejnit video 1. květnové a to bude hnedka zítra, protože dnes večer už se to nestihlo vyexportovat. Takže to je ode mě vše. Já se na vás budu těšit teda u dalších videí a dalších soutěží. Přeji vám hodně štěstí, mějte se krásně. Ahoj.